Samotný rozjezd senior dopravy se datuje do ledna 2006. My jsme začínali v Ústí na Torlici s jediným autem, v podstatě bez zaměstnance, takže jezdil bývalý pan ředitel s pár klientama. Byla to spíš taková doopravdy zkušební verze, jestli vůbec o to bude zájem. Téměř u zrodu byla i současná vedoucí senior dopravy Ilona Meixnerová. Ta pro ní jezdí už 14. rokem. No zatím mě to baví, ale je to čím dál náročnější, co se týče řízení, protože těch aut přibývá kolem dokola a je to takový hodně člověk musí pořád být ve střehu. Dnes je víc jak jasné, že Červený kříž trefil do černého, protože zájem o tuto službu časem narůstal. Postupně se tak rozšířila do dalších měst. Kromě Ústí nad Orlicí působí v České Třebové, Lanškrouně, Vysoké Mýtě, Chocni a Brandýse nad Orlicí. Od září 2020 provozuje činnost také v Žamberku. Našpahl taky postupně počet kilometrů, který se v senior dopravě najede, a do dnešního dne jsme ujeli skoro 1,5 milionu kilometrů po městech okresu Ústí nad Orlicí. Za svou existenci eviduje téměř 240 tisíc jízd. Za rok přitom její řidiči vyjedou v průměru víc jak 23 tisíckrát a odvezou průměrně necelých 1500 klientů. Nejčastěji tady třeba poměrně v Ústí, tak nejvíc jezdíme více po doktorech. Z důvodu narůstajícího zájmu došlo postupně k rozšíření vozového parku, a to na celkem 10 automobilů. Navýšil se také počet zaměstnanců na 8 stálých a 2 externisty. A to vše pro naplnění potřeb klientů. Ve finále si myslím, že jsou všichni spokojení s tím, že my vlastně dovezeme tam, kam potřebují. Pomůžeme jim, ať už naložit vozejček nebo pomoc s taškama, cokoliv, co potřebují, doprovodíme je, kam potřebují. Poslední rok je ale pro všechny náročnější také, co se týče dodržování přísných hygienických opatření. Jednotlivá auta totiž musí být pravidelně dezinfikována. Dezinfikuje se ozonem a speciálním biocidním roztokem, na který potom neutralizuje veškeré ty ozonové výpady, které jsou v tom autě, a samozřejmě zabíjí další mikroorganismy. Celý tento proces trvá zhruba kolem hodiny. Během něho nesmí být auto v provozu. Navíc v posledním roce z důvodu pandemie mírně ubyl počet klientů. S tím už se souvisí samotné financování senior dopravy. Otázka, jak to bude v budoucích letech, protože samozřejmě všechny příspěvky od měst, od obcí, od kraje se vypočítávají podle ujetých kilometrů nebo podle klientů, který byli v minulých letech. Senior doprava je spolufinancována Pardubickým krajem a městy, ve kterých působí. Na jejím provozu se finančně podílí také klienti formou příspěvku na jízdné, různí dárci i samotný místní Červený kříž.